asi nebudeme chodit kolem horké kaše, je nutno přiznat, že se jednalo o smrt násilnou, nepřirozenou. Bodl do závěsu, aniž by věděl, že se za ním skrývá Polonius. Ten postrach se nám příliš vymkl z rukou. Hamlet je mladý, duševně nemocný, je na čase ho spoutat. Pochopitelně nemůže zůstat na svobodě, poslali jsme ho do soukromého sanatoria. Náš majestát a pak musí omluvit ten hrůzný čin. Veřejnost toto tajnůstkářství často vnímá jako mafiánské praktiky. Neštěstí samo nechodí, jen v houfech. Faceless musicians off, one against each other.